jsem Luky a vítám u dalšího videa. A dneska chci říct takovou dneska to bude krátký, krátký video. No, krátký vlog. Jak můžete slyšet, mám problémy. Mám něco s krkem a bojím se tady nad prsou. A chtěl jsem u doktora, protože si myslel, že mám Omikron, což je něco, co pro mě jako COVID. No a já dneska čekám výsledky a podle toho, jestli budu pozitivní, tak nevíte žádný video, tak týden nebo 14 dní, jo? Takže, abyste na tak jenom to bylo takový info. A jinak začalo to nějak předevčírem, nebo bylo to nad prsou, začalo bolet a druhý den asi, nebo byl v krku. Tak hnusně, že se normálně poliknu, jo. Takže já vůbec nevím, co se mnou děje a tohle to. Protože to jsou tak hnusný, že ani nevíte jak. Jo. Takže já se fakt omlouvám, že nevíte tak týden nebo 14 dní. Protože já se potřebuju na dokupy, potřebuju se vylečit, protože ani rák se hodnotně nebude, protože tomu to odpovídá. A je to strašně nepříjemné, že mám takovou bolest. Takže se omlouvám za takový, že vyjádření, takové info pro vás, že na týden nebo 14 dní nevíde žádný video. Takže za to se omlouvám, jo. Kdybych byl v pohodě, tak já mám co dělat, abych dal dokupy. Já bych se dal dokupy, pak udělal. Pak mě chybí udělat hodně reakce, hodnocení na nějaký ty youtubery, kteří mi píšou komentářů a to, takže to. A ty jo, sedí mi v uchu, ty jo. No, to jsem mám. A tak asi tak to by bylo asi to asi všechno, co bych vám chtěl říct. Jen co máme co toho, mám na asi bude 8 hodin a já si půjdu dělat snídani a čaj. Takže odpět zmenšit komentář. A uvidíme se, tak říkám, týden nebo 14 dní. Ještě dám info na Instagram. Takže nezapomeňte mě sledovat, mám v popisku. A já se učím. Čau.